Tak já mám dneska takovou docela krásnou příležitost si popovídat s krásnou dívkou. My se známe. Ano, my jsme spolu se potkali na natáčení filmu a teďka já už úplně přesně nevím, jak se jmenuje. No, byl to Román pro pokročilé. Román pro pokročilé. A vím, pamatuju si, že jsme s Markem Bašutem, tam na vás, tam jste byli dvě krásné holky, které tam tančily a mohli jsme na vás oči nechat. Takže mám velkou jako čest dneska s tebou tady hovořit. To děkuji. Vlastně, kdo tě nezná, tak já bych řekl, že tohle je Iveta Kindlmanová. Je to Supermis Media 2018 ano, a Czech and Slovak ano. Models 2020. Co to je, co to je třeba tady ty Czech and Slovak, co to je za soutěž? Tak je to vlastně soutěž krásy, ale která spočívá jenom na tom, jak člověk je fotogenický, takže když budete mít krásnou tvářičku, tak se můžete přihlásit. Byl, dejme tomu, tento titul pro tebe v životě nějak důležitý? Změnil tak, ti něco? Jelikož se věnuju sociálním sítím, hodně fotím už vlastně od svých 15 let, takže pro mě to bylo přínosem, že jsem mohla zase dávat nové fotky na Instagram a na sociální sítě. Takže profesně to určitě byl krok dopředu. Ano, ano, určitě. Hele, ale my tady jsme dneska spíš, abychom si popovídali o tom, jaký ty jsi řidič. Ano, to bylo zajímavý. Máš vůbec řidičák? Mám řidičák. A jak dlouho? Mám řidičák už 8 let. 8 let. A jezdíš 8 let bez nehody? Ano. Musím zaťukat, že jezdím bez nehody. A můžeš říct třeba, měla jsi za tu dobu nějaký problémy třeba s pokutama? Platila jsi někdy nějakou pokutu? No, právě že musím říct, že od té doby, co řídím, tak mě ani jednou nezastavili policajti. Mm-hmm. A doteď se bojím té doby, kdy jako zaťukaj, stáhnu to okýnko a budu jim muset dát ty papíry. Takže já budu hrozně nervózní, podle mě. Hele, ale já myslím, že kdybych jim ukázala své sociální sítě, takže oni ty papíry ani nebudou chtít. Hele, a teď si řekněme takovou věc. Ty teď jezdíš čím? Teďka mám Oplíka Korzu. A to je automat, anebo to je manuál auto? Je to auto, manuál, pardon. Už tady přemýšlím o automatu. A celý život teda řídíš manuály? Ano, ano, mám manuál a já jsem zastánce toho, že manuál je podle mě lepší, protože člověk si to jako užije. Že když řadí, tak prostě jako je to takový jako... No pokud nejdeš nějakou ano, dlouhou trasu ano, teda ano, po dálnici, ano, kde ale to je... já mám radši přesně tohle. Jo, já bych se chtěl zeptat na to, kdy vlastně... si jela nějakou opravdu dlouhou štreku. Dlouhou štreku? Já moc teda dlouhý štreky nejezdím, protože teďka jako úplně není ani kam. A jelikož jsem předtím měla auto, kterému jsem nevěřila, takže daleko jsem nejezdila, ale nejdál to bylo do Německa. No tak to není takový kousek. No, tak Drážďany jsou docela blízko. Hele, říká se, že chlapi jsou za volantem agresivnější než ženy. Není to pravda. Ne, jsi agresivní. Není to pravda, já jsem fakt agresivní. Já vždycky říkám, že z princezny se za volantem stává teda... Dračice. Ano, ano. Dobře, a měla jsi někdy nějakou takovou historku, že by nějaký chlap pro tebe něco třeba, nějaký náznaky, jako nějakých, dejme tomu, styčených prstů, nebo jsi to ještě někdy nezažil? Jo, tak to naštěstí, jako jo, někdo mě už vytroubil, nebudu kecat, ale něco takového asi ne. Hele, a říká se, že ženy jsou mnohem horší řidičky než muži. Já osobně si to nemyslím, protože moje přítelkyně je třeba vynikající řidič. Ano. Ale pravdou je jedna věc, že když se dostane do komplikované situace, tak mě prosí, abych zaparkoval. Ano, ano. Jde o to, že ženy podle mě jako mají takový ten jako strach, že muži jsou taky jako odvázanější, když řídí, a ženy jsou taky opatrný, takže podle mě je to tím. Myslíš, že v tom je roli zodpovědnost, no, že ženy jsou zodpovědnější? Já si myslím, že jo, že mužům je to jedno, prostě ty to tam napály a jedou a ženy jako se jako bojí. Hele, podle mě mají takový jako. Když říkáš, že jsi neměla nikdy, ty jsi ani neopřela to auto nikdy, jenom tak jako... Ne, já musím říct, že fakt ne. Fakt ne, jo. Já jsem fakt opatrná, že moje auto je moje dítě. Hele, řekni mi jednu věc, jak to je s tím třeba, kdyby se ti něco, kdyby, dejme tomu, si píchla někde? Dokázala by si vyměnit pneumatiku? No, nad tím jsem přemýšlela, ale asi bych zastavila někoho a požádala o pomoc. Takže ty ženské zbraně by si použila i při tyhle Ale minimálně bych to zkusila, kdyby tam nikdo nebyl. Já vím, že si Korzu dostala od Algonu na rok užívání. Ano. Jsi spokojená s tím autem? Jsem moc spokojená. Jsem moc. To je benzín? Ano. A kolikátka obsah, víš to? Schválně. No, nevím. Nevíš, takže ty tam jenom leješ benzín. Já tam leju benzín. A kdyby se něco stalo? A ano.
To je takový, myslím, dobrý auto do města. Já mám knížečku, takže kdyby se něco stalo, tak si to tam najdu. A to auto máš odkud? To máš tady z Prahy? Z Plzně. Z Plzně. Byla jsi tam? Ano, byla jsem tam vyzvenou osobně. Jak to vypadá? Jaký jsou oni profici třeba krásný, v té konzultaci? Krásný. Jsou tam lidi, kteří jsou schopni poradit i lidem, kteří jsou, dejme tomu, na tom podobně jako ty. A nebudeme nic zastírat i jako já, protože já jsem člověk, když to auto nějak zabliká vevnitř. Kdyby cokoliv, tak já můžu zavolat a oni mi poradí. Takže myslím, že Algon je spolehlivá firma, na kterou se lidi můžou obrátit, kdybych hledali nějaké řešení, že chtějí pořídit nový auto. Ano, já tam vždycky volám, když mám problém. Volala jsi tam už někdy? Už jsem volala. Už jsem volala, ale to byla trošku jiná situace. Ne, že bych potřeba s něčím jako na autě poradit, ale spíš ohledně parkování nebo tak. Jive, ty jsi měla vždycky benzínový auto? Ano, vždycky. Takže nemáš problém s tím, že bys tam třeba čepovala naftu? Vždycky si to jako kontroluju, protože jsem samozřejmě ženská, ano. Ale zatím se mi to nestalo a doufám, že se mi to nestane. Jakou barvu má tvé auto? Bílé. Máš nějakou takovou představu, jak by mělo vypadat třeba v budoucnosti tvé auto? Já jsem hrozně si přála, aby bylo bílý, protože moje první auto bylo bílý a já nemám ráda barevné věci, jo? Třeba červený, modrý, neumím si představit, že bych měla červený auto, takže jsem chtěla, aby bylo bílý, nebo černý, nebo šedý a byla jsem strašně spokojená, když jsem viděla to bílý auto, takže pro mě... Takže i další auta v tvém životě by byly za nějaký čas budou zase bílý. Ano. Teď mi řekni, překročila jsi někdy povolenou rychlost? To asi každej. Jo? Na dálnici? Ano. Kolik jsi jela úplně nejvíc? Tak nejvíc, no tak to nevím, jestli tady můžu říct vůbec. No hele, já to řeknu, já jsem jel třeba i 180. Jo, jo no, to tak něco podobného. Jo, já vlastně, když je noc, tak a jedu třeba nějakou dlouhou štreku po dálnici, kde nikdo není, tak tam na to někdy občas šlápnu. Myslíš, že řidiči jsou na českých silnicích bezohlední? No, těžko říct, asi jo. Neměla jsi ještě zážitek s tím, že by tě někdo vybržďoval, nebo... No tak určitě. Jo? A to jsou takový ty, co jako vyloženě se v tom vyžívají a podle mě jako hledají takovýhle příčiny. Kolik najezdíš, dejme tomu, za měsíc? Za měsíc? Jakoby, nevím, jezdím skoro každý den, jo. Jezdím teda jako po Praze, takže těžko říct. Je to hezká holka, dobrá řidička, jezdí dle předpisů. Já doufám, že jsem dobrá řidička. Nemá žádný nehody? No. Zatím. Hele, kdybychom tady seděli třeba bez toho, že máš krásný auto od Algonu, jaký by bylo auto tvých snů? Já bych chtěla bavoráka. Bílýho. A jakýho? Znáš ty typy těch bavoráků? X5. Takže ty už to máš takhle vymyšlený. Jo, to je můj sen. A proč takhle velký auto? Bezpečný. Pro rodinu, až budu mít děti, určitě bych chtěla bezpečný. Plánuješ rodinu? Určitě, určitě. Brzy? No, tak až se najde nějaký chlap, tak určitě. To je zvláštní, že já vždycky, když komunikuju s těma holkama, které jsou hezký, tak říkají, až se najde nějaký chlap. No. A většinou ty méně hezký, anebo neřkuli nehezký, tak ty mají třeba 3-4 děti. Nevím, čím to je, asi máme velký nárok. A bojí se ti chlapy? Já nevím, zeptejte se. Myslím si, že jo. Já mám totiž takovou zkušenost, že ty hezký holky, že to mají složitý v tom, že ty muži nemají odvahu je oslovit. Jo. I když to jsou třeba úspěšní muži. To si myslím, že muži nemají s tím problém. Mě na Instagramu furt někdo píše. No ale to je anonymní, že jo? No, ale tak fotku tam máš, že jo? Hele, když se dostaneme ještě k těm sociálním sítím, mě to docela zajímá. Myslíš si, že to je nebezpečný prostředí? Je, určitě. A proč? Člověk si musí dávat pozor, co tam jako dává, protože když jako pustíte moc svého soukromí, tak nevíte, jaký lidi na vás čekají někde. Máš pocit, že všechny ty profily, které třeba ti píšou, že jsou opravdu reální, anebo to jsou třeba fejkový určitě profily? Určitě i fejkový, určitě. Jo? Podle mě si vždycky někdo třeba založí fejk, aby si na něj nepřišla, že jo? On byl takový dokument, který se jmenuje V síti, kde jsem viděla z toho. Ano, ano. Takže vlastně to je, myslím si, i ty sexuální agresoři můžou být. Jako. To znamená, co by si třeba doporučila mladým lidem, kteří se tomu chtějí věnovat, na co by si měli dát největší pozor? Tak spíš těm lidem neodepisovat, prostě to ignorovat. Když to nebude vyloženě nějaký známý nebo nebude chtít nějakou přijatelnou věc, tak neodepisovat. Ivet, co teď děláš? Když máme tuhle tu neúplně blahou situaci, že vlastně máme všechno zavřený a nikam moc nemůžeme chodit, co je takovou tvou denní náplní? Tak denní náplní, tak jelikož já jsem byla tanečnice a učila jsem tanec, tak teďka je všechno zavřený, takže nemůžu. Takže jsem se přesedlala vlastně na sociální sítě. Snažím se vytvářet teda nějaký obsah, inspirovat lidi a snažím se teďka rozjet vlastní značku.
jelikož na to teďka mám konečně čas. Počkej, to mě zajímá. Vlastní značku čeho? Oblečení. Oblečení. Ano. Já jsem viděl na těch sociálních sítích, teď už ne tolik, ano. Ale dřív jsem viděl, že ty si prezentovala hodně spodní prádlo. Ano. Není divu, protože jsi opravdu moc hezká žena. Děkuji. Nebo dívka. A ta modní značka by se měla týkat toho spodního prádla? Ne, prádlo by to nebylo. Právě, ne. Že ne. Byly to vlastně plesové šaty, už jsem s tím vlastně začala. Plesové sezóny teďka nejsou, takže jsem to stopla a přemýšlím, co novýho, a nechám si to zatím u sebe. OK, a ještě bych se chtěla zeptat, když ti tak moc sluší to spodní prádlo, ano. Řídila jsi někdy ve spodním prádle? To jsem ještě nedělala. Tak jestli mě teďka někdy uvidíte, tak zkoumejte, co budu mít na sobě. Já jsem totiž jednou měl jednoho kamaráda v Praze a zaspali jsme, on spěchal na vlak, tak já jsem řídil jenom ve slipech, protože to byl opravdu fofr. A zpátky mě zastavili policisté. A co jsi dělal? No, bylo to dost složité jim to vysvětlit. Já jsem neměl samozřejmě doklady u sebe, neměl jsem vůbec nic. Takhle? A měl jsem jakoby docela luxusní auto a oni si mysleli, že jsem nějaký patrně psychiatrický pacient, který ho v těch slipech ukradl. Ne. Takže na to si dávej bacha. Jo. Ve slipech nebo ve slipech ty slipech asi nenosíš. Já myslím, že tohle dám pro představení tady Ivety stačí. A pokud byste měli nějaký zájem se o ní dovědět něco víc, můžete se podívat na její sociální sítě. Myslím, že na Facebook, ano. A taky na Instagram. Přesně tak. Mějte se krásně. Moc děkuju, nashledanou. Thank you.